Ahoj, já vás zdravím, pachnu 13. z mapy Moravské Třebové, 34. epizoda. Je dnešní prodeje kukuřice. Odváží se to na nádraží Makový. Je tam akce, můžete se podívat. 3774 za kubík. A včera jsem odvážel 4 kury a včera jsem si vydělal 111 433 dolarů. Takže zatím to vynáší pěkně. Takže jdeme na to. No, proč nic. Chtěl poděkovat, že trošku už i to zhlédnutí stoupá, za to bych vám chtěl poděkovat. Thank you.
A jinak na kravích už tam bývá 780 tisíc. Takže až padne ještě nějaká jedna akce, vidíme, kde nám vynese tato akce. A kdyby padla na řek, ještě kutička, no, tak máme tupel v kravích. Jinak hordu jsem úspěšně dokončil, takže to je končina a čeká po prodeji, bude se kultivovat, sejt se bude obést a kukuřice. A letos se budou dělat i balíky slávy. Týhletý sezóně, devátý.
se blížíme k cíli. Poslední chvíli, se jí to ještě stihnu a nezpůjčím.
nevím, jak bude dneska delší dobu, jo, ale jak dojedu na farmu, naložím to potom asi dnu, takže dneska ta půl hodinka nebude. A určitě do té hodinky tam určitě budem. A tak dneska to je asi tak 25 minut. Takže epizoda se blíží k věci. Já vám děkuji ještě jedno za zvýhnutí. Sledujte Facebookovou stránku JZD Moravská Třebová a webovou stránku a další epizody. Čau, čau.